Vítejte na webináři Vedení farností v apoštolské době. Ráda vás tady vidím a jsem Hannah Von Spruce, vaše moderátorka, a jsem výkonná ředitelka globální misie v Divine Renovation. Jsme moc rádi, že se k nám připojuje víc než 1200 lidí ze 63 tří různých zemí po celém světě. Pokud jste v Divine Renovation noví, tak naše služba existuje proto, aby inspirovala, propojovala a vybavovala kněze a jejich farnosti, aby přešli od údržby k misii. Dnešní program bude trvat 75 minut. Celou tu diskuzi nahráváme a budeme ji sdílet e-mailem se všemi registrovanými účastníky. Pokud se účastníte přes Zoom, tak nám napište do chatu, odkud se k nám připojujete. A tlumočení je k dispozici po kliknutí na spodní část obrazovky, kde si vyberete v našem případě češtinu. Tak je mi potěšením přivítat naše panelisty, Monsignor James Shea. Monsignor Shea je prezident University of Mary v Severní Dakotě, který se stal nejmladším prezidentem univerzity v Americe, když tam byl jmenován prezidentem v roce 2009. Je knězem diecéze Bismarck a má bohaté zkušenosti v oblasti filozofie, teologie a vedení a studoval ve Washingtonu, Římě a v Harvardu. Působil ve školách, ve farnostech a dokonce i u misionáře Klásky Matky Terezy. Monsignor Shea je také autorem knihy Od křesťanství k apoštolské misii, což je dílo, které ovlivnilo způsob, jaký mnoho církevních lídrů dnes uvažuje o evangelizaci. Také se k nám připojuje otec James Mellon, je farářem farnosti Panny Marie Guadalupské v Dartmouthu v Novém Skotsku. Byl vysvěcen v roce 1997, je zakladatelem Divine Renovation Ministry a je autorem bestselleru Proměna farnosti z udržovacího režimu k misijnímu zápalu. Takže vítejte oba dva a začneme modlitbou. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, děkujeme ti za to, že se nás tu sešlo tolik z celého světa, tolik různých zemí. Děkujeme za to, že jsi nás shromáždil v tomhle čase, kdy celá církev čeká na tvého Ducha Svatého. Prosíme tě, abys teď seslal svého Ducha Svatého na nás všechny pro tuhle konverzaci, abys nás povzbudil, abys nás inspiroval do všech těch rolí, které hrajeme v církvi, aby jsme přispěli k evangelizaci celého světa. Ježíši, milujeme tě a vyvyšujeme tě nad celou touhle konverzací a nad celým světem. O všechno tohle tě prosíme. Ve jménu tvém, Ježíši Kriste. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na tuhle konverzaci jsme čekali s nadšením, protože oba dva jste přispěli do toho stejného tématu, do tématu evangelizace a obnovy farnosti a církve z různých úhlů. Odčetím si ve své knize Proměna farnosti hovoříte o krizi identity církve, o tom, že jsme v hluboké amnézii, ze které se pomalu probouzíme. A Monsignor Shea, ve vaší knize Od křesťanství k apoštolské misi mluvíte o tom, že ta, to, to, ty okolnosti, ve kterých ta církev existovala, už neexistuje. Takže jak se musí církev měnit, aby se mohla účinně zapojit do nového prostředí? Takže to samé téma, ale doplňující se jiné úhly pohledu a mluví se, mluv, a líbí se mi, jak oba mluvíte o změnách věku, ve kterých se nacházíme, což je termín z dokumentu latinskoamerických biskupus Aparecidy. Takže bych chtěla začít stručným přehledem. Jamesy, otče Jamesy,
Jakými způsoby se církev stále chová, jako by to křesťanství existovalo i dnes? Jedna ta zjevný znak je, že nemáme vůbec žádnou konverzaci. Ta konverzace o tom, že nastává nějaká změna, vůbec neexistuje. A naše pastorace vlastně moc nefunguje. A, a když končil covid tady v naší farnosti, tak lidi řekli, tak zase začneme nedělní školu. A já jsem říkala, proč by se to vlastně dělali? A já jsem říkala, že se, kdyby se třeba vraceli naši teenageři po běžmování do církve, tak bychom měli úspěšnost asi tak 2% úspěšnosti. Takže a vůbec jsme se nezabývali tím, že je potřeba věci měnit. Takže, takže to, že tady ta konverzace vůbec neprobíhá, je zdroj velké frustrace. Takže ty věci, které děláme typicky už spoustu let, tak prostě už nefungují. Takže děláme naše metody víc důležitější, než je ta misie. A těch metod se držíme, protože v minulosti to prostě fungovalo. Byl to kontext toho křesťanství, té celé křesťanské doby, a tak se jich držíme. A v knize Monsignora Shea eh, je tam velký obraz o tom, jak se měníme jak jsme jakoby ryby ve sladké vodě, ale najednou to okolí se mění na slanou vodu a my už v ní nedokážeme takhle žít. Takže pokud děláme to, čím nazýváme údržbou, není to o tom, není to o tom, že údržba by byla špatná. My jsme, my jsme povoláni k tomu, aby jsme se starali o to stádo, aby jsme ho nechali růst, aby jsme ho krmili. Ale pak jsme taky povoláni k tomu, aby jsme chytali ty ryby. A pokud jenom udržujeme, tak to znamená, že to naše stádečko se stává starším, je nás méně, protože některé ty ovečky zežerou vlci, kteří krouží kolem, a ty mladé ovečky jsou v ohrožení. Takže si myslím, že nám Bůh dává znamení, aby jsme znovu objevili svoji identitu. Díky moc. Myslím si, že je to ta definice té údržby, jenom krmit to stádečko, které už existuje. Monsignore Shea, jak vy to vidíte? Díky, že tady můžu být. Ze všeho nejdřív bych chtěl poděkovat, že je mi ctí a jsem za to vděčný, že tady můžu být. A opravdu obdivuji všechno, co děláte. Že začali jste, začali jste tím, že jste mluvili o změnách věku. A v historii máme takové změny, které opravdu oddělují to, co bylo předtím a to, co je potom. A myslím si, že takový čas je i teď. A jsem opravdu vděčný za to, že tady, že odpovídám jako druhý, protože už nejsem farář, já jsem biskup, a tak jsem vděčný, že jsem si mohl uspořádat první myšlenky. A o tomhle jsem hodně přemýšlel, samozřejmě v kontextu evangelizace mladých lidí, ale otázka farnosti je samozřejmě centrální pro celou církev. Takže nejdřív bych chtěl říct, že otec James
mluvil o tom stádu ovcí a myslím si, že ten obraz prvně použil Ježíš a, a myslím si, že a chtěl bych mluvit o tom podobenství o té jedné ztracené ovci, protože, protože možná v té naší době to není o tom, že jedna se ztratila, ale možná 10 ovcí, které jsou s Ježíšem, ale 90 se jich ztratilo. A možná by bylo prostě pohodlnější zůstat s těmi 10, co se ještě nestratili, a prostě je opečovávat a stříhat jim vlnu, protože jakmile se vydáme za těma 90, tak to bude mnohem těžší. Budeme muset hledat vodu, budeme muset hledat přístřešek. Když jsem se modlil, když jsem se modlil o identitě kněze, tak každý křesťan je kněz, prorok a král. A my kněží to máme ještě jako služebné kněžství. A v naší apoštolské době ta identita kněze, ať už je to laik, pokřtěný, anebo kněz, tak ta identita kněze je jako, myslím si, že to, co zažíváme, je, že opomíjíme v dnešní době tu roli toho krále. My rozumíme tomu, že kněz má udělovat svátosti a hlásat Boží slovo, to jsou ty první dvě role, ale myslím si, že my moc nevnímáme, moc nevnímáme jakoby tu leadership roli toho kněze. A v dnešní době, když ta kultura kolem nás je zbavená toho obsahu, co vlastně znamená rodina, přátelství a tady ty všechny hodnoty, tak tak ta farnost by měla být ta, kde se tady ty hodnoty. Naše farnosti z velké části fungují eh, jako kaplanství v podstatě. A potřebujeme, aby farnosti hrály mnohem širší a hlubší roli v roli svých členů. Oče Jamesy, vy chcete určitě něco říct. Aha, ano, dalo by se k tomu říct hodně. Myslím si, že něco, co k tomu hodně přispívá, je, že je kněžská formace. Kdyby jsme mohli jenom zmáčknout tlačítko a zítra úplně poupravit, pootočit kněžskou formaci, tak, tak bychom mohli začít praktikovat ty nejlepší příklady, ale nezdá se, že bychom to udělali někdy brzo, nebo že by to hrozilo někdy brzo, že bychom změnili tu kněžskou formaci takhle moc. Takže my formujeme stále jakoby kaplany, protože to v té křesťanské době pořád fungovalo.
A spousta kněží má vlastně pastýřské srdce, pastýřské instinkty, což je v pořádku a vždycky to stačilo, protože oni se mají starat o to stádo, ale ten systém teďka už to moc nepodporuje. A já si vybavuju, že jsem měl, si pamatuju, že si pamatuju jeden příběh jednoho mladého kněze, který chtěl být kněz a chtěl jít do misie, tak nešel do diecézního kněžství, ale do řádu, který byl misijní. Takže si myslím, že naše kněžská formace by měla konečně eh, dohnat ty všechny ostatní. A myslím si, že to je otázka naprostého základu pastorační péče. A když na západě řekneme pastorační péče, tak tím myslíme v podstatě terapeutická péče. Takže myslíme tím službu těm nemocným, těm trpícím, těm umírajícím, ale zdá se mi, že když se díváme na biblický model toho starání se o ovce, že si můžeme říct, že, že, že my krmíme ty ovce a my máme krmit ty ovce, aby mohly růst, aby mohly být zdravé a silné. A takže role toho pastýře má být, aby ovce rostly ve svatosti, aby rostly v misi, aby rostly ve zodpovědnosti. A i svatý Pavel to říká, aby, že vlastně touží potom, aby Kristu předal zralé ovce. Že my nemáme se jenom opečovávat jako terapeutickým směrem, ale máme růst tak, aby jsme byli zralými křesťany. Takže si myslím, že ten model pastorační péče, který je dominantní v naší církvi, tak je kritická otázka vlastně. Máme problém s linkem, ale, ale pošleme vám nahrávku, takže se nebojte. Lidé se už přihlašují do chatu a nebojte se přispívat do chatu. Ty komentáře, co tam teď jsou, tak jsou většinou o formaci kněží, ale je tam i komentář o tom, že by měli prvně vyrůst seminaristi a měli by se vnímat jako poslaní. Takže přidejte se do chatu. Ten, ta změna od křesťanství k apoštolské misi, Monsignore Shea, jste zmínil ve své knižce, že existuje kontinuita v v pravém chápaní historie, že to náboženství dneška vnímá historii jako diskontinuální, jako odtrženou od minulosti, jako že my se vlastně od minulosti nepotřebujeme učit. A myslím si, že v církvi, v tom našem apoštolské době potřebujeme se s tou minulostí spojit, musíme ji vlastně konzultovat, ale jak, jak se spojit s minulostí, aniž bychom jí dovolili řídit dnešní misi. A já bych chtěl navázat na to, co otec James říkal před chvílí,
ten terapeutický aspekt té pastorační péče, nebo možná ten přehnaný důraz na to, taky to mluví o tom, že jsme se hodně soustředili na to světské. My samozřejmě se tím musíme zabývat, tou psychologickou péčí a tím, aby nám bylo dobře a starat se o fyzické zdraví lidí. Ale my máme na starosti i tu duchovní. Takže to náboženský dneška vlastně to duchovní trochu vyhazuje pryč. Takže ten horizont je vlastně omezený na to světské. Co se stává vlastně v tom náboženském dneška, je, že aspekty křesťanství oni si půjčili, ale pak některé aspekty vlastně zničili a někam je odhodili. Nedávno jsem byl v Kalifornii na dálnici a byl tam billboard a byl tam nějaký billboard, který eh, byl reklamou na nějakou komunitu seniorů. Takže, takže moderní náboženství dneška je, takže to náboženství dneška, to spiritualitu, vlastně spirituálno nebo duchovno, dost opomíjí. Takže jako důsledek to, na čem vlastně my závisíme, tak je teď a tady. Takže je klíčové se inspirovat v minulosti těmi pravými lidmi. Pokud vidíme, pokud vidíme historii jenom jako lineární, tak pak můžeme klidně rozdělit lidi na zlé a dobré, ale jenom jakoby v tom našem pohledu. Pak je hrozně jednoduchý eh, to vidět. Ale my to musíme vidět ve složitějším měřítku. Ale církev se vyvíjí. Žalud jako takový je jenom malý žalud, ale je mnohem víc vlastně žaludem, když vyroste v ten mohutný strom. Pokud vaše práce je, pokud vaší prací je udržovat plot bílý, tak to znamená, že budete pořád dokola malovat. A pokud to nebudete dělat, pokud jenom řeknete, že musí zůstat bílý, tak samozřejmě za chvilku bude černý. Takže si myslím, že my se potřebujeme dostat do mentality církevních otců a to všechno zapojit do služby evangelia. A myslím si, že to nám pomůže i v té dnešní apostolské době. Takže vlastně potřebujeme znovu objevit ten misijní oheň. Určitě jim si, co vy byste k tomu řekl, k té kontinuitě nebo diskontinuitě. Já jsem četl druhou knihu od monsignora Šeje, Náboženství dneška.
což je takový sekulární systém víry, je to takový gnosticismus. A to samozřejmě zamořovalo církev od začátku hnedka. A je to zřídlem mnoha herezí vně i uvnitř církve, takže to není vlastně nic moc nového pod sluncem, což je to pokušení, proti kterému vždycky církev bojovala. Takže a vždycky existovali lidé a různí církevní otcové, kteří nás vraceli na tu správnou cestu. A my se potřebujeme učit jeden od druhého, potřebujeme se učit od svých přátel a, a potřebujeme se učit i od těch, co už umřeli, co bojovali podobné bitvy v naprosto jiných kontextech. Ale chtěl jsem, chtěl jsem okomentovat ten terapeutický, v podstatě pastorační systém, co máme, protože pokud naše naděje v Ježíši je jenom pro tenhle život, tak to jsme fakt nejubožejší z lidí. Že když mluvíme o evangelizaci, tak je to vlastně o tom, že kdyby, že když mluvíme o evangelizaci, tak to naznačuje, že existuje něco jiného než jenom tenhle život. A že to trošku nás, jsme z toho trošku nervózní, protože kdyby jsme soudili ty ostatní, tím, že je potřeba hledat víc, je potřeba hledat hloubš a dál. A často slyším takovou tu teorii, že do nebe přijde stejně skoro každý, pokud není někdo skoro jako Hitler, takže nebe se nedá moc jako získat, protože stejně jsme všichni hříšní, ale dá se ztratit, když někdo je jenom hrozně zlej. A myslím si, že to nás trošku odrazuje od evangelizace, protože to vlastně podkopává ten smysl. Můžu jenom se do toho vložit, že to, co jsme teďka slyšeli v tom, co říkal otec James, že když si připomínáme všechny svaté a všechny ti, co už jsou v nebi, tak ale tak tím se vlastně znovu zakotvujeme v realitě toho, že tohle není jenom o tom světě teď a tady, ale o tom světě, který je duchovní, který existuje. Takže máme svět, který nás podporuje a o který se můžeme opřít naprosto nad rámec vlastních možností. A četla jsem jednu knihu, kde jeden básník komentoval píseň písní,
že si musíme připomínat, že pro boží působení v tomhle světě nemáme k dispozici jenom naše síly, ale máme k dispozici síly všeho nebe, všech těch svatých, všechna pomoc, co existuje v nebi, tak je k dispozici. Můžeme mluvit z inteligenci Tomáše Akvinského, můžeme mít srdce Terezie z Lizie a můžeme být odvahu, odvahu Johanky z Arku, nebo všechnu tu, všechnu tu štědrost všech misionářů a všechno to hořící srdce všech těch svatých, protože jsme členové té samé církve. Takže přesně takhle o tomhle musíme mluvit. Protože když nebudeme mluvit o těch transcendentálních duchovních věcech a o tom duchovním světě za tímhle světem, tak sklouzneme k tomu terapeutickému novému náboženství, náboženství dneška. Myslím si, že nemáme katolické myšlení, ale že máme naše světské myšlení s malými záplatami křesťanství. Ten nadpřirozený pohled, který jsme zapomněli, tak o tom to je. A jak jste řekl, tolik toho proniklo do církve. Vlastně je to. A proto tak ta církev tak upadá, protože my jsme se přizpůsobili tomu sekulárního prostředí. Tak jestli můžete mluvit o tom, jak farnosti reagují na sekularizaci světla. Některé farnosti reagují mentalitou opevnění, jako že musíme zachovat naši kulturu, nepustit sem sekularismus. A pak je druhý přístup a to je, jak se vlastně zapojíme do toho sekulárního života, aby jsme byli zároveň věrní a pravdiví evangeliu. Otče Jamesi, je to obrovská otázka. Chcete komentovat? Já myslím, že tohle je kritické, aby farnosti tohle udělali správně. Máme centrální nervový systém, který pokrývá celý svět, ale není rozsvícený na mnoha místech. Ale může se rozsvítit, když probudíme ty farnosti. Takže si myslím, že tím klíčem je teologický rámec. Myslím si, že církev bojuje s modernismem. A myslím si, že jedna ta reakce k farnosti je k přizpůsobení, akomodacionismus. Chesterton říkám. A pak je tady druhý extrém, který vidím, když jsem byl v semináři v devadesátkách. Zrovna jsme vycházeli z velmi liberální eh, církve a byla taková liberální vrna a my jsme si říkali, jak hrozně jsme konzervativní a v dnešní době se ta doba hodně, hodně změnila. A moji vrstevníci už nejsou v tom přizpůsobení, ale vlastně už reagují to tím opevněním, že jsme si vybudovali ty skrytá hesla, ty vysoké zdi, že chceme jenom ty lidi, kteří mluví a jednají jako my.
A pak přichází Ježíš a řekl a 51krát v Bibli řekl, že je poslaný. Že on je ten pravý první apoštol, ten, kdo je poslaný. A jak otec poslal mě, tak já posílám vás. A tak, jak přišel Ježíš, tak, jak byl poslán Ježíš, tak, tak je poslaná církev. Ježíš si vzal stan a prostě šel. A my taky, my jsme povoleni ne k tomu, aby jsme žili v hradech, ale aby jsme vystavěli ty stany. Takže jako každý křesťan, my máme povinnost vycházet, ale mít silnou kotvu, mít silnou základnu, ale Ježíš je modelem toho, jak se můžeme vtělovat do té kultury, jak můžeme přispívat do filozofických konceptů, které ta kultura přijme, protože ty koncepty, které ta kultura dnešní má, tak ty se pořád mění. A myslím si, že to náboženství dneška, Ježíš celou dobu se oblékl do lidství, ale byl ve formě Boha. Nestratil vůbec tu svoji primární identitu. A přesně tak my máme chodit ven, protože si pořád myslíme, když vyjdeme ven, takže ztratíme tu svoji identitu, ztratíme to svoje vnitřní jádro, ale přesně, ale přesně tak šel Bůh. Bible říká, Bůh tak miloval svět, že poslal svého jednorozeného syna. Takže Ježíš je náš model. My jsme povoláni k tomu, aby jsme vycházeli z těch svých hradů. On je ten první učedník, první misionář. Monsignore Shea, co vy k tomu máte? Já bych jenom chtěl podtrhnout všechno, co jste řekl, určitě si. A myslím si, že pokušení zůstat v těch našich hradech a přizpůsobit se je pokušení každé doby. Myslím si, že už ho můžeme číst i v apokalypse. A my jsme často jako nevidíme ten přechod od křesťanství k apoštolské misi, k apoštolské době. I v mé vlastní zemi tak existují a existovaly antikatolické skupiny, protože katolíci eh, reprezentovali třeba ty chudé nebo třeba ty nevzdělané a ty, kdo šlapali po americkém snu nebo imigranty. A postupem času ale katolíci v Americe byli přijímaní víc a víc a pak jsme začali mít katolické prezidenty. Takže ano, a vlastně se to stalo souběžně
s druhým vatikánským koncilem. Nebyla to snaha mít církev v roce 96-99, tak jsme se snažili mít církev nerozeznatelnou od té kultury. Takže, takže ten termín amnézie, o kterém vy mluvíte v proměně farnosti, že to není otázka toho, jestli, ale kdy začne svět pronásledovat Krista, protože to tak bylo. Na druhé straně, ta mentalita opevnění, to je další forma gnosticismu. Že ta pravda je pro těch pár vyvolených, protože to prostě není pravda, protože my se zabýváme těmi stejnými problémama jako celý svět. A já mám kamaráda, který říká, že tato generace katolíků je zodpovědná za tu generaci celého světa, protože když my jim to neřekneme, kdo jim řekne o Kristu? A pokud to znamená eh, být pronásledovaní a pokud to znamená nějaké utrpení, tak my jsme k tomu povolaní. Díky moc. Mluvíme o jakýstém umírání církve, o starých modelů církve, ale taky o novém začátku a o životě velikonočního tajemství, o zmrtvých stání, které vidíme v církvi taky. Takže kde vidíme nový život v církvi? A když některé ty modely staré umírají, tak a my máme příběhy z celého světa nádherného nového života, který a teď máme zrovna nový příběh. eh, Máme příběhy z Toulouse, z, z Francie, která už je teď hodně sekulární. A je to jenom jeden příběh z mnoha, že je to kněz, kterého jsme koučovali v Divine Innovation a ten nahlásil, že má 250 katechumenů, mladých dospělých ve farnosti. A zrovna na západě existuje globální hnutí, nejenom ve Francii, lidí, kteří nechodí do kostela, a mnoho mladých lidí a zkoumají křesťanství, protože to, co nachází ve světě, tak jim nestačí. Takže Monsignor Shea, proč si myslíte, že tady toho vzniká? Myslím si, že je to Duch Svatý. Mohl bych říct víc, ale myslím si, že je to Duch Svatý. Myslím si, že církev je v tomhle úžasná. Pořád tady citujeme Chestertona, a který teď má narozeniny zrovna, ale řekl, že, že církev umírá pořád, to se říká taky pořád. Takže je tu, ale zatím nikdy neumřela. Takže je tady ohromná síla regenerace přítomná v církvi. Takže tam, kde to umře, tak prostě někde jinde to zase stane z mrtvých. Takže jsem rád, že to je zrovna v Toulouse ve Francii. Na konci 19. století si všichni mysleli, že církve tam bude mrtvá.
ale do poloviny následujícího století byla Francie naprosto živá. Nové hnutí, nové komunity, všechno. A církev tam byla oživená. A byla tam revoluce a revoluce je samozřejmě a různá povstání mají za úkol přinést vlastně ultimátní svobodu a novou utopii a tu perfektní společnost nového světa. A smyslu, v jistém smyslu moderní Francie byla vytvořena revolucí. Takže to náboženství dneška je úplně osvobozeno vlastně od božího snu o nás, což je prostě hrozně škoda a hrozně to bolí a to prostě nejde vydržet. Takže a my máme vlastně ten nejkrásnější příběh a nejpůsobivější příběh, který se dá vyprávět s největším zlounem a s největším hrdinou. A je to mnohem větší než všechny hry o trůny a Harry Pottery. Určitě jen si můžete k tomu taky něco říct. Je to trochu tajemství a je tam spojení, že Bůh si nepřeje smrt hříšníka, ale, ale přeje si, aby lidi rostli, aby je vysvobodil. A to napětí mezi slibem Ježíšovým, který vystavěl svou církev na skále a brány pekla ji nepřemohou. Takže tady je ten slib Ježíše, ale ten, ale ten slib se asi netýká lokálních církví, protože jsou země, ve kterých církev opravdu umřela. Ale křesťanství má co dělat se zmrtvých stáním, takže nikde není konec příběhu. A jako kněz bych neměl říkat různé věci, ale některé ty mrtvé území, tak ty jsou dobrý k tomu, aby si je vzali na starosti pomocní biskupové. Protože, jo. Takže ten slib Ježíšův eh, neberme na lehkou váhu. A on říká, ženě hojná, ale dělníků je málo. A to, se, tak se, tak se o to snažme, tak se snažme eh, vidět to ovoce a sklízet to ovoce. Když jsem přišel sem do farnosti, tak jsem si říkal, že tady máme hodně budov, ale málo dělníků. Tak možná slyšeli ten, jste slyšeli ten příběh o tom, že jak otec poslal své dva syny a oni vyráběli boty. Jeden se vrátil z té země a říkal, nikdo tady nenosí boty, nemám co dělat. Druhý
Druhý poslal zprávu, nikdo tady nenosí boty, pošli zbytek rodiny, protože tady všichni potřebují ty boty. Myslím si, že lidi jsou už unavení z toho nového náboženství dneška, z toho, jak se baví a z toho, eh, jak se jenom baví, že jim to zhořklo. Myslím si, že když přejdu k metafoře ryb, takže my jsme v době, kdy je ryb plno, ale všechny ty lodě rybářské jsou přivázané v přístavu. Lidi v chatu se ptají, nebo je tady otázka, co máme teda dělat. Takže můžete určitě jim si něco k tomu říct, že je to samozřejmě obří otázka, ale obnova farnosti je velmi dlouhá a velmi bolestivá cesta. Že je to, jak když renovujete barák. Bude to bolet a bude vás to stát mnohem víc, než jste si mysleli. Protože konverze je prostě umírání a znovu z mrtvých stání. A bere to strašně moc času. A bude to dlouho trvat. Není to jako, že dostanete instrukce a přijdete k tomu vodu a bude to instantní úspěch. Ne, tak to nefunguje. Proto říkáme všem kněžím, nedělejte to sami. Proto máme tu celou službu. A proto máte mít kolem sebe tým, protože dívejte, vy jste byli vyučení, jak se orientovat v tom vašem systému, jenomže my musíme mít za ten systém. Proto potřebujete uh, prosáknout celou tu vaši farnost modlitbou, protože to není jenom o tom, co si dokážete zorganizovat, ale to dobré semeno se snaží samozřejmě ďábel vyrvat. A není tam jenom boj z tohohle světa, ale je tam i spousta pokušení a spousta duchovního boje, protože jakmile začnete s obnovou, tak budete na radaru toho nepřítele. Takže rozhodně začněte modlitbou a všechno protkněte modlitbou. Jeden z klíčů Divine Innovation je prvořadost evangelizace. A co o tom říká církev? Tak to je krásný samozřejmě, ale když se podíváte kolem, tak nenajdete farnosti, který tohle realizují jako primární. Ale pokud to uděláte, ale pokud to začnete tímhletím směrem měnit a pokud to uděláte dobře, pokud budete pracovat na novém způsobu vedení a novém způsobu evangelizace, tak to začne pomalu měnit životy, začne pomalu měnit úplně všechno. Ježíš svým učedníkům řekl, nemůžete to udělat sami. Čekejte, než budete vyzbrojení mocí Ducha Svatého. A poslal je prostě do toho města čekat. Nemůžete to udělat sami, nemáte na to. Nade mnou je zrovna obraz, který zobrazuje letnice a když, když Duch Svatý k ním přišel, tak oni se modlili. Oni byli v průběhu modlitby, protože církev, která opustí tu horní místnost, tak se vždycky bude mít touhu vrátit do té horní místnosti, takže musíme, a zamčit ty dveře, tak musíme eh, po, poprosit Ducha Svatého, aby nás vyzbrojil a poslal nás ven. Takže kdo chcete obnovovat svoje farnosti, buďte
trpěliví, modlete se a je to cesta na dlouho, tak nezoufejte. Ještě jednu otázku mám. Mluvili jsme o inspiraci z minulosti. Eh, Je to, když církev začínala, tak ve velice krátké době se z malé komunity stala půlka římské říše. Tak chtěli bychom tohle vidět samozřejmě i v té dnešní apoštolské době. My máme ale úplně jiný kontext. Tak co byste k tomu řekl, jak se můžeme od tohohle inspirovat, od toho velkého růstu na začátku církve? Vtělení vlastně bylo to, že se Bůh rozhodl jít za nepřátelskou linii. A tohle celé je boj. My samozřejmě nebojujeme světskými zbraněmi, že církev je krásná a stojí za to, aby jsme za ní bojovali. Ale ti prvotní křesťané, když čteme třeba skutky apoštolů, takže když se koukneme na ty skutky apoštolů, oni byli hrozně radostní a byli toho úplně plní. To není jako, že je všichni okřikovali, přestaň říkat to jméno, přestaň říkat jméno Ježíš. Oni ale všechno viděli v tom v úhlu pohledu skrz křesťanství. A Římani, oni všichni si myslí, že Římani byli v podstatě barbaři, ale, ale oni byli v podstatě dost vyspělá kultura a byla to kultura, kterou první vlastně křesťanství i infikovalo. A Ježíš nebyl jen nějaký jako vandrák, který kázal bez nějakého cíle, ale, ale on formoval a tvořil eh, velmi vyspělou a zralou společnost, protože chtěl dobít svět celou pravdou, tou svou pravdou. Takže tou nejlépe zorganizovanou skupinou, kromě římské armády, tak byli první křesťané. Takže my musíme mít tu samou sílu přesvědčení jako oni. My musíme projít konverzi srdce a mysli a musíme vědět, co kážeme a co žijeme a o čem mluvíme, že je opravdu, opravdu pravda. Myslím, že jste to řekl vy a možná někdo jiný, že my v naší apoštolské době jsme povolaní k tomu žít tak, že kdyby celé to náboženství, celé křesťanství nebylo pravda, tak náš život nemá smysl. Si říkáme, že jsme jako vlastně dobří lidé a je to jak při druhém vatikánském koncilu, když jednoho toho kardinála prostě už mluvil moc dlouho, tak oni ho prostě chtěli.
Že naše životy by prostě neměly mít smysl, kdyby evangelium nebyla pravda. Tak bychom měli žít. Tak kež tak všichni žijeme. A určitě si poslední slovo od vás, co si můžeme naučit od prvních křesťanů z prvního století. Řekl bych možná jednoduchost a jasnost a jít k pramenům, což je vždycky to, o co se snažíme v obnově. Obnova je důležité slovo a ta divine innovation, renovare, i- znamená obnova a není to to samé jako restaurace. Myslím, že to bychom dělat neměli. Že, a Duch Svatý tvoří všechno nové. Takže bychom měli ne restaurovat, ale přemalovávat. Vytvořit nové. Takže k tomu jsme povoláni a myslím si, že v dnešní církvi jsou hlasy, které říkají, že bychom měli se vrátit k nějakým zlatým věkům do určitého století a tak žít. A musíme to vlastně restaurovat, vrátit se k tomu. A říkáme tomu, že jsme tradiční. A já si myslím, že já jsem ještě víc tradiční vlastně, protože tvrdím, že bychom měli jít k prvním stoletím křesťanství a objevit znovu ten apoštolskou horlivost, kdy vlastně ti církevní otcové a všichni apoštolové se naučili rozeznávat to náboženství dneška a v něm existovat. Díky moc. Možná bychom mohli mluvit další hodinu, možná víc, protože to téma je velmi obsáhlé. Díky za konverzaci. A teď uděláme tu nejdůležitější věc. Budeme se modlit a budeme se modlit o obnovu v celé církvi a o vylití Ducha Svatého, kterého potřebujeme pořád. Určitě jim si, prosím, začněte se modlit, začněte společnou modlitbu. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Zůstaneme chvíli v tichu, stišme se a pozvěme Ducha Svatého, aby se na nás vylil, aby pohnul našimi srdci, aby se dotkl našich myslí. Duchu Svatý, přijď, přijď ze svojí mocí. V Evangeliu svatého Lukáše se říká, že máme čekat, než budeme odění mocí z výsosti, a tak čekáme na tvoji moc, abys obnovil naši horlivost, abys obnovil naši první lásku. Přijď, Duchu Svatý. Odevzdáváme ti naše frustrace, náš pocit nemožnosti, neschopnosti, náš strach, váhání, nejistoty. A prosíme, abys nám dal dar moudrosti, dar pokoje a důvěry. Dáváme ti svoje služby a farnosti,
tam, kde sloužíme, tam, kde pracujeme, naše rodiny a všechny role, ve kterých máme jakýkoliv vliv, tam, kde vedeme. A prosím, otevři nám cestu, aby jsme mohli sdílet vizi církve, která se účastní na tom, co ty děláš. Modlíme se za celou celosvětovou církev a zveme všechny svaté a prosíme je o přímluvu, kteří stojí kolem trůnu beránka. Modlíme se o to, aby náš papež Lev byl skutečně ten, kdo bude budovat jednotu, aby stavěl mosty, aby budoval na pravdě církve, aby budoval pouto jednoty v duchu pokoje, protože víme, že skrze zázraky nás svět pozná. Přijď, Duchu Svatý. Zveme tě, Duchu Svatý, abys přišel do celého světa. Ježíši, který si založil církev a který si svěřil apoštolům. My jsme také byli poslaní jako oni až na konec světa. A prosíme tě, abys nám dal něco z jejich horlivosti, z jejich naděje a z jejich přesvědčení. Posiluj naši víru. Máme víru, ale posilněji a očisti ji. Dej nám vizi, dej nám zrak, aby jsme viděli. Ježíši, ty nejsi daleko, všechno máš ve svých rukou, nic ti nepředůstá přes hlavu, ani my. A dáváš nám poslání a tu moudrost, aby jsme se dokázali starat o ty, které nám byly svěřeni. Dej nám, prosím, tvoje srdce, proměňuj naše srdce, aby bylo jako tvoje. Máš plán pro každou farnost, pro celou globální církev. To nemůžeme udělat sami. A tak nám dej svoje srdce, aby jsme dokázali naslouchat a aby Duch Svatý odhalil tvoje srdce a tvůj plán. Ježíši, děkujeme ti za Divine Renovation, otce Jamese a Hanu, kež Divine Renovation oslavuje tvoje jméno. Prosíme tě ve tvém svatém jménu. Amen. Díky moc. Monsignor Shea, děkuji. A otče Jamesi, taky děkuji. Děkujeme za inspirativní konverzaci. Jsme vám moc vděční oběma za vaši službu, za vaše vedení a za vhled, který přinášíte a za postřehy do celé církve. Díky, že jste mě pozvali na téhle platformě a pozdravuji všechny, co jste tady přihlášení. Modleme se jeden za druhého, jak když přichází letnice. Teď bude pár oznamů, takže zůstaňte tady, pokud chcete oznámy slyšet. Pokud chcete oslavovat to, co se děje před našimi zraky v církvi, tak 3. července je Naděje na obzoru, globální oslava obnovy farností. A je to vlastně
u příležitosti jubilejního roku naděje a na této globální události bude kardinál Pablo Virgilio Ambo Sionko z Filipín a biskup Michael Gielen z Nového Zélandu. A uslyšíte silná svědectví kněží, laických vůdců a i mladých dospělých, kteří viděli, jejich farnosti ožily. Bude to modlitba, bude tam svědectví, bude tam bohoslužba. Takže nechte se inspirovat. A pokud teď už víte, že byste chtěli pro vaši farnost víc, než to tam teďka najdete, tak existuje Launchpoint. Je to 90-minutový samostatný online program pro farní kněze a jejich tým vedoucích. Eh, Je navržen tak, aby vám pomohl společně zažít, rozlišovat, jak by vaše farnost mohla vypadat, kdyby se stala skutečně zaměřenou na misi. Launchpoint už máme v češtině, kontakt na českou koordinátorku najdete na proměnafarnosti.cz. Sdílejte dar obnovy tím, že finančně přispějete Divine Innovation, přinášíte tak naději kněžím, život farnostem a pomáháte vést lidi ke Kristu. Váš dar pomůže farnostem po celém světě stát se misijními. Děkujeme moc za to, že jste se k nám přidali. Jsme za vás vděční a pošleme vám nahrávku. Díky a Bůh žehnej vám všem.